Pražské metro denně přepraví něco okolo 1,6 milionů lidí. Je jediným metrem ze všech českých a slovenských měst a brzy se dočkáme nové dráhy D. Ale i přesto o něm víme tak málo a proto se dneska společně ponoříme do fascinující historie pražského metra. Protože ať už si Pražák, anebo do Prahy jen občas zavítáš, vsadím se, že si podzemní dráhu nejméně aspoň jednou v životě využil. Ale nebudeme se bavit jen o začátcích, ale probereme se i postupné rozšiřování zastávek, změny jejich jmen, strasti při výstavbě a i nové plány na rozšiřování. No a aby toho nebylo málo, tak si společně povíme i nějaké statistiky, jak je na tom metro dnes. Tak se pohodlně usaď, protože dneska to bude velká jízda a jdeme na to. Chtěl jsem, aby toto video bylo autentičtější, takže vás tímto videem neprovedu já, ale někdo, kdo si nejen tu dobu pamatuje, ale i kdo má skvělý hlas. Takže Luďo, je to tvoje. Díky Vašku, a ještě než vás tímto skvělým videem provedu, pojďme si něco ujasnit. Ne, opravdu nejsem AI, to jen tak pro ty rýpálky. No a můžeme plynule přejít na samotný začátek. První myšlenky na pražské metro sahají až do 19. století. Praha už tehdy sněla o elegantním řešení dopravy, protože koňka, tedy takový předchůdce tramvají, akorát tažená koňmi, už prostě nestačila. Skutečné plány se však začaly realizovat až v 60. letech 20. století. To bylo v době socialismu. Komunistický režim chtěl demonstrovat svoji technickou vyspělost a metro bylo ideální příležitostí. Klíčovou postavou, která se zasadila o výstavbu metra, byl Antonín Kapek, tehdejší politik KSČ a pozdější předseda Národního výboru Prahy, který měl značný vliv a zasadil se o prosazení projektu metra. A dále nedílnou součástí přispěl i inženýr architekt dr. Jaroslav Otruba, vedoucí architekt a urbanista, který navrhl unikátní design linek A a C. Oba muži byli zásadní pro realizaci metra, které se stalo největším infrastrukturním projektem v tehdejším Československu. Výstavba metra začala 9.8.1967 a nebyla vůbec jednoduchá. Během stavby se řešily mnohé komplikace, například zatopené tunely v okolí Vltavy, nálezy nevybuchlé munice z druhé světové války nebo významné archeologické objevy jako části středověkého opevnění u Florence. Krom toho je třeba si uvědomit, že tunely se razí v podzemí a to je temné, vlhké a stísněné prostředí a to samo o sobě není jednoduché v tomto prostoru fungovat, natož tvrdě pracovat. Tunely byly raženy speciálními stroji a výbušninami, ale často bylo nutné zapojit i ruční práci, zejména při jemných úpravách v blízkosti historických budov, kde se muselo postupovat opatrně, aby si části budov nepropadly do tunelů anebo nepoškodila statika, natož aby se prokopali někomu do sklepení. No a můžeme popojet. Metro se dělí na 3 části, Ačko, Bčko, Cčko. A brzy přibude i nová trasa D, ale o té až později. Teď nás zajímá první postavená trasa, a to C. Trasa C byla slavnostně otevřena 9. května 1974, a to mezi zastávkami Kačerov a Florence, tehdy zvanou Sokolovská. Hned první den ji využilo přes 300 000 cestujících. A to si pište, že to byla tehdy velká sláva i v rámci tehdejšího režimu. Na otevření se šel podívat i tehdejší generální tajemník KSČ Gustav Husa. Soudruh Gustav Husák a další vedoucí představitelé nastupují do první soupravy nové linky. Nicméně u oslavování to dlouho nezůstalo a pokračovalo se z výstavby linky C, která byla postupně prodloužena na jih do zastávky Háje, tehdy Kosmonautů, a na sever do stanice nádraží Holešovice, původně Fučíkova. Předpokládám, že jste si nemohli nevšimnout, že tu několikrát zmiňuji staré názvy stanic, a to z toho důvodu, že po sametové revoluci v roce 1989 došlo k velké vlně přejmenování stanic. Jelikož některé ty názvy používal režim jako jistou formu propagandy, a to po revoluci již nebylo třeba. Tak se jdeme podívat na to, jak se názvy změnily. Z Leninové se stala Dejvická. Sokolovská převzala roli Florence. No, z moskevské se stal Anděl. Švermová se změnila na Jinonice. A ze stanice Dukelská se staly Nové Butovice. Fučíkova byla změněna na nádraží Holešovice. A teď pozor, Gottwaldova na Vyšehrad. Z Mládežnické máme dnes Pankrác.
Primátora Vacka se změnila na Rostily a z budovatelů na Chodov. A z družby se stal Opatov. Kosmonauti, to jsou dnes háje. No, a to vypadá, že je vše. No podle mě je jich docela dost. A teď, když už chápeš, proč jsou názvy změněné, tak se můžeme vrátit do dob výstavby, a to konkrétně na linku A. Sorry, já to tady jenom na chvilku přeruším. Ještě než vám Luďa řekne něco víc o lince A, tak bych chtěl zmínit, že tyhle videa zaberou fakt hodně práce. No a pokud se ti líbí, tak zmáčkni like a neváhej zmáčknout i odběr, protože budou vycházet další videjka, tak ať ti neutečou. No a předávám ti zase zpátky slovo. Linka A byla otevřena v roce 1978 mezi Davidskou, tehdy Leninovou, a náměstím Míru. Tunely musely být raženy opatrně pod historickým centrem, aby se nepoškodily cenné památky, jako třeba Národní muzeum. Linka A postupně dorazila až do Hostivaře v roce 2006. A taková zajímavost, víte, že v pražském metru máme nejhlubší eskalátory ze všech v celé Evropské unii? Najdete je na náměstí Míru. Mají 87 metrů a délka cesty potrvá přibližně 2 minuty a 20 sekund. Takže odteď, když se budeš rozčilovat, proč to tak dlouho trvá, tak si vzpomeneš na to, že je to pražský unikát a rekord, na který by si měl být hrdý. No a co linka B? Linka B byla otevřená v roce 1985. Spojila Smíchovské nádraží a Florenc. Náročné bylo vybudovat tunel pod Vltavou, protože jedna chyba mohla zaplavit celý tunel a to nemohli potřebovat. Linka B byla postupně prodloužena do zastávek Zlíčín a Černý Most, čímž se stala nejdelší linkou v Praze s 25 km délky a 24 stanicemi. Asi si říkáš, že to přidávání zastávek je trochu zmatečné. No, tak to máš pravdu. A právě proto jsme si pro vás připravili chronologicky seřazené přidávání v letech, ať o tom máš lepší přehled. A nyní vidíte linku trasy C, Sokolovská Kačerov, která byla v provozu od roku 1974 do roku 1978 a v témže roce byla otevřena linka A. Ano, a tady vidíte trasu A, Leninova náměstí Míru. V roce 1980 byla stanice metra C prodloužená do stanice Kosmonautů, dnešní Chodov. Tentýž rok se trasa A prodloužila až do stanice Želivského. V roce 1984 na trase C přibyly 2 stanice, Vltavská a Fučíkova. V následujícím roce byla zprovozněna linka B ze stanic Sokolovská, Smíchovské nádraží. V následujících 2 letech přibyla na trase A nová stanice Strašnická. V roce 1988 byla trasa B prodloužena až do stanice Dukelská. Máme rok po revoluci, kdy došlo k přejmenování stanic a zároveň k prodloužení tras B a A. V roce 1994 byla trasa B prodloužena až do stanice Zlíčín. Za další 4 roky byla trasa B prodloužena až do stanice Černý Most. V roce 2001 přibyly na trase B stanice Kolbenova a Hloubětín. V roce 2004 přibyly na trase C stanice Kobylisy a Ládví. 2 roky poté na trase A přibylo depo Hostiva. V roce 2008 byla trasa C prodloužena o 3 stanice až do stanice Letňany. V roce 2015 byla trasa A prodloužena až do stanice Nemocnice Motol. A v tomto stavu známe metro dodnes. Myslím si, že je třeba zmínit i událost z roku 2002. Voda zaplavila 17 kilometrů tras tunelů a zdevastovala polovinu z 50 stanic. A jak jste možná postřehli, v té době Prahu sužovaly silné povodně a ty se bohužel nevyhnuly ani metru. Metro sice disponuje ochranným systémem proti těmto situacím v podobě těchto železných dveří, jenže je nestihli včas uzavřít. V době povodní se ale ukázalo, že řada prvků tlakové ochrany byla v dezolátním stavu. Vzhledem ke skutečnosti, že těsně po povodních nikdo ani nevěděl, kdo za kontrolu ochranného systému zodpovídá, není se čemu divit. A metro bylo na několika místech dost zaplaven. Povodně zasáhly 19 stanic metra a škody byly miliardové. Plný provoz byl obnoven až rok poté. No a tímto se dostáváme až do současnosti. Tak si povíme nějaká zajímavá fakta. Pražské metro má 3 linky s celkovou délkou přes 65 km a 61 stanic. Denně přepraví přes 1,6 milionu cestujících, což znamená, že každoročně metro využije okolo 600 milionů cestujících. Vozový park čítá 730 vagónů a za rok 2022 stál provoz samotného metra okolo 24 miliard korun. A co bude dál?
Sorry kámo, ještě jednou tě budu muset přerušit, ale teďka je to docela zajímavé. Připravil jsem si pro vás rozhovor s pamětnicí, která výstavbu metra zažila. Ale nejenom, že to zažila, ale přímo se na výstavbě metra podílela. Takže to dál nebudu okecávat a užijte si rozhovor. Dobrý den, já jsem Daniela Zázvorková a pracovala jsem teda jako technolog vzduchotechniky na metru, když se otvíralo. Jak jste se k této práci vlastně dostala? Já jsem dřív pracovala v Pragovce jako plánovač generálních oprav a prostě ta práce se mi jako nezdála, viděla jsem, prostě to metro bylo pro mě zajímavé, tak jsem měnila místo, prostě šla jsem na metro, no. A v jakém roce jste tedy na metru pracovala? Bylo to v roce 70, konec roku 1970, no. Jaká vlastně byla atmosféra v té době, kdy se tam nastupovala a začal se vlastně stavět takovýhle velký projekt? Atmosféra byla úžasná, protože jsme jako čekali něco, že prostě bude něco velkého, že nemohli jsme se dočkat, ale jsme nevěděli prostě, co nás čeká, jak co bude vypadat, ale prostě šli jsme do toho všichni postupně prostě, jak metro nabíralo, že? Tak vznikala ta parta, já jsem dělala u stavebně technické služby a prostě bylo to úžasný, no, nedá se to jinak říct. Pracovali jste tehdy pouze na pražském metru, nebo jste navštívili i nějaké jiné metra? Byli jsme na maďarském metru se podívat, byli jsme v Moskvě taky, no, tak asi tak. Říká se, že moskevské metro je jedno z největších a že dokonce jsou tam nějaké tajné chodby. Je to pravda? Můžu vám říct, já když jsem byla prvně na tom moskevském metru, tak jsem byla úplně, no, ztratila jsem se tam asi, tak asi to musím říct a měla jsem co dělat, abych prostě se vrátila do hotelu. Jak to tehdy bylo placený, ta práce pro to metro? Vydělávali jste si vy nebo dělníci nějaký zajímavý peníze? Já si myslím, že to bylo takový nějaký akorát, jo, že já jsem odcházela tady z Pragovky a měla jsem nějaký já nevím, 1380, tenkrát byly peníze, jako jakž takž, a pak jsem měla, nevím, o 200 víc tam asi. Vnímali jste tehdy ten projekt jako něco mimořádného, jako něco, co tady budou používat ještě další generace? To je bez diskuze, že jsme říkali, tohle je prostě pro naše děti a pro děti našich dětí, že jo, to je stavba století, nebo já nevím. Jaký byl v době výstavby váš pracovní režim? Ze začátku nějak dělali všichni všechno, že jo, to, co bylo potřeba, a nevím, sehnat nějaké doporučení, nebo prostě no to, co bylo potřeba, se dělalo. No. Pak už jsme si každý jel prostě po tom svým, co budeme dělat, jo. Hlavně projektovou dokumentaci, aby jsme si nastudovali a takové věci. No. Potýkali jste se tehdy s potížema, že byste měli nedostatek lidí, peněz nebo materiálu? Ne, to prostě bylo to a každý, ty podniky, co dělali, prostě všechny podniky, které dělali, kteří stavěli, já nevím, stanici, nebo to všechno jelo, prostě metro mělo přednost. No. Jak se vám vlastně v té době pracovalo? Byly nějaké přísné lhůty, které se musely plnit? No, asi lhůty byly, když se řeklo, prostě zprovozní se metro, já nevím, v květen, o 2 měsíce třeba dřív, že jo, tak to jsme teda jako šturmovali. Fungovali jste v režimu nočních i denních směn? Ne, my jako technici, že jo, jsme normálně pracovní doba denní, ale prostě nevidím třeba, jo, když bylo potřeba. No. Byl v době výstavby cítit politický tlak, že si na tom strana chce udělat propagandu? Ale to víte, že jo, tohle bylo, no tak jako všechny věci za totality, že jo, tak tohle bylo, když to bylo, to už říká samo o sobě stavba
československo-sovětské spolupráce a já nevím, to, že se to dělalo honem k tomu osvobození, to zprovoznění toho prvního Cčka, to i dále, to už říká samo o sobě. Sledujete aktuální dění okolo výstavby linky D? No, abych řekla pravdu, tak měla bych sledovat a nějak nesleduju už. Až linka D bude otevřená pro veřejnost, budete se projet? To víte, že jo, to je vždycky první co to, tak jdeme prozkoumat trasu. Bohužel celý rozhovor by se do tohoto videa nevešel, takže celou nesestříhanou verzi, kde jsou i další otázky, které by vás mohly zajímat, najdete na našem Hero. Takže pokud nás ještě nesleduješ, tak jdi na herohero.co/Sektor Plus. Najdeš tam spoustu bonusových věcí a hlavně nás to podpoří, tak tam běž. Aktuálně se staví 4. linka D, která má spojit centrum s jižní částí města. Linka D bude unikátní tím, že bude plně automatizovaná bez strojvedoucích, což přinese moderní komfort a efektivitu dopravy. Trasa povede z Pankráce přes Krč, Nové Dvory a Libuš až na depo Písnice. Dokončena má být mezi lety 2029 a 2031 a měla by výrazně odlehčit přetížené dopravy v jižní části Prahy. No a teď na závěr ti to, Vašku, zase předávám. Ukonči si to jak chceš a já se poroučím. Díky, ale vy to ještě nevypínejte. Moc bych ocenil, kdybyste zanechali like na toto video. Dalo hodně práce a tímto můžete dát najevo, že se vám videjko líbí. No samozřejmě, pokud vás naše tvorba baví, tak zmáčkni i odběr. Pomůže ti to k tomu, aby ti neuniklo žádný další videjko, které tady vyjde. No a mám tady pro tebe takový tip. Tady máš doporučený další superový videjko. YouTube si myslí, že by se ti mohlo líbit, tak to zkus. Díky moc za pozornost a my se vidíme příště.